Tak zátiší jsem nevystavovala nikdy. Fotila jsem je v raném mládí a potom posléze jsem měla takovej přibližně roční trip, kdy jsem začala učit na helichovce, zadala jsem zadání zátiší a zdálo se mi, že by bylo dobré si to vyzkoušet a naprosto jsem tomu propadla. A rok jsem nedělala nic jiného, než jsem fotila zátiší. No a tady to jsou z toho 3 ukázky. A jenom řeknu k technice, že to je na velkoformátovou kameru, formáty 13-18 a 9-12 a že jsem to fotila na papírový negativ a toto jsou kontaktní kopie vintage fotografie. A jinak jsem ráda, že ukazuju zase něco trošku jiného než obvykle. Tak moje práce je v rámci posledního roku, včetně toho, co vidíme tady na výstavě, inspirovaná volně knížkou o univerzálním sufismu od Inayata Kána. A konkrétně mě zaujala pasáž, kdy se vlastně duše z mrtvého těla člověka začíná dostávat do určitý jako jiný sféry. Tam v té knížce je popisovaná jako svět džinů. A vlastně v té chvíli, kdy se dostaneme na tu druhou stranu, tak se ta duše začne různě proměňovat. Oni to popisují jako oblé, transparentní tvary. Potom se ta duše dostává zpátky na zem zase v určité jiné podobě. A mě vlastně zajímá rozvíjet ten tvar, představovat si to, jakým způsobem ty duše, které jsou si nepodobné a je každá jiná, jak můžou vypadat. Že jdu vyloženě po estetice toho tvaru. Na tuhletu výstavu jsem připravil 2 fotografie, obě 2 se týkají invazivních rostlin. Jsou to kořeny. Jeden kořen je bolševníku velkolepého, druhý kořen je křídlatky japonské a proč jsem pracoval s těmi kořeny, důvod je ten, že já se vlastně dlouhodobě zabývám touhletou tématikou invazivních rostlin, především toho bolševníku, který mě fascinuje svojí historií a vlastně vůbec, jak člověk ovlivnil ten přírodní chod vlastně té migrace a způsobil tuhletu invazi tyhlety rostliny do Evropy vůbec. A proč jsou to kořeny, důvod je ten, že vlastně to dávám do paralely s nějakou jako migrací, s nějakým vykořeněním, protože ta příčina toho, že člověk to přivez do Evropy vlastně z Asie a v Evropě to nemá žádný, ty invazivní rostliny nemají žádného predátora, to znamená, že se tady jako množí bez problémů a dělají takové díry v tom biotopu, tak to způsobil člověk, ale těžko říct, jestli je to, jako už se to stalo, nebylo to dobře, ale ty rostliny jako migrujou už vlastně od pravěku, od vlčího máku a tak podobně. Takže vlastně jsou to takové jako portréty 2 kořenů, které jsou vykořeněný, jsou to vlastně z toho vlastního prostředí, což si můžeme dát třeba do dneška, když se bavíme o migraci lidí prostě ze světa do Evropy a podobně. Last night, the night before I sent the message from me, I have seen a dream before my eyes about the daughter of Tepahum. A man stood there in my dream and said, "Let the girl, the daughter of Tepahum, be called Tagit Nave." This he said to me. Now my lord must have a diviner check on it. To jsou záznamy 3700 bajvočko let starých snů, který jakoby jakási osoba píše jiný osobě o snu, který slyšela, že jí někdo vyprávěl s tím, že to je důležitý pro toho adresáta, který mu to má napsat. No, za prvý jsem dohledal anglický překlad z akadštiny, potom jsem dohledal překresbu té tabulky, protože to už bylo publikované někdy v 60. letech a to se nedělaly fotografie, protože to bylo obtížně vyfotografovatelné. Pak jsem si udělal kopii na hliněnou placičku, protože jsem to potřeboval zaformovat do lukoprénu, udělat negativ, obrátit, vylejt sádrou, vytáhnout sádru z lukoprénové formy a mám vlastně to, co jsem měl v hlíně, tak jsem měl teďka bílou sádrovou destičku, kterou jsem si postavil na stůl, vyfotil to na negativ, kontrastně to vyvolal, udělal kontakt kopii na další negativ, to jsem zase vyvolal
a v podstatě výsledek to je takový ten diák, který je tady v těch projektorech. Takovýhle porcelánový šrot, novodobý, na který je to promítaný, je tam z toho důvodu, že mně právě přišlo, že docela dobře právě smazává těch 3,5 tisíc let vlastně těch událostí, které se odehrávaly tehdy v Sýrii a které se tam odehrávaly před těma 10 rokama. Je to závěrečná výstava našeho působení v galerii Kurzor, kam nás před rokem pozval Ondřej Stupal. Stejně jako u předchozích výstav, ten název výstavy vycházel z věty, kterou řekl jeden z autorů v průběhu příprav. Tentokrát je to věta Lukáše Kupce a je to věta "možná nevadí, když ten stín chybí". Myslím si, že zátiší je jedna z věcí, která už v tom slově obsahuje to, co jsem se snažila v té architektuře výstavy ukázat, a to je, že to zátiší pro nás nepředstavuje jenom ten umělecký výrobek, ale něco, co vlastně nás v životě provází. A tak i přesto, že na výstavě je 7 autorů, tak každý má svoji vlastně jakoby výstavní plochu. Malíři a tvůrci zátiší nikdy nebyli vnímaní jako progresivní nebo ty nejprogresivnější umělci, kteří patří do těch žebříčků oblíbených. Ale přesto to zátiší má jednu věc, která si myslím, že je pro něj podstatná, to je, že ono podle mě velice dobře a možná i nejsnáze proniká do jednotlivých domovů, velice dobře promlouvá k divákovi a divák je schopen ho možná lépe chápat, a to možná i prostřednictvím toho, že sám je tvůrcem nějakého zátiší, ať už nějakého klasického zátiší tím, že dává květinu do vázy. Když jsem měla příležitost pozorovat vlastně, jakým způsobem sám proměňovala během těch 4 výstav ten prostor galerie Kurzor, tak to pro mě bylo svým způsobem okouzlující a vlastně pokaždý jsem překvapená a i tentokrát jsem překvapená.